v roce 2009 mě jeden z mých nejlepších kamarádů přivedl k práci pro Dům Realit. Předtím jsem pracoval v reklamní agentuře, stále jsem studoval a zjistil jsem, že teda práce mě mohla hodně bavit, tak jsem začal pracovat. Rodina se bála toho, že do toho budu muset dát peníze, že to je nejistá práce s nejistým výsledkem, proto dneska po 8 letech jsem velmi rád, že můžu dokázat, že jsem to dokázal. Mě osobně vlastně nejvíc teďkon i předtím pomáhá kompatibilita franchisanta Domu Realit a mě. Když jsem cokoliv potřeboval, stačilo zvednout telefon nebo napsat e-mail a problém byl de facto hned vyřešený. Cítil jsem to zázemí, který tam samozřejmě je a je tam doteď. Začátečníci si myslím, že budou mít teď výhodu, protože v době, kdy jsem začínal já, tak ta podpora byla, ale teď je daleko sofistikovanější, rozšířenější, všechno je propracované, všechno funguje online, to znamená, jakýkoliv problém je téměř hned vyřešený. Můj první realizovaný obchod byl přesně po 30 dnech, co jsem začal pro společnost pracovat. Pamatuju si do dneška, že kupující a prodávající byli naprosto fajn lidé. Koupili malometrážní byt v Černošicích, v novostavbě. Ten obchod jsme realizovali mi rychle, zhruba do 20 dnů bylo prodáno. Následně mě celkově ta práce motivovala k tomu dělat dál pro Dům Realit. Jeden z mých úspěchů byl prodej rodinného domu, kdy se tři členové rodiny spolu zhruba 10 let nebavili, rozhodli se, že to prodají. Snažili se to sami prodat 2 roky bez úspěchu. Já jsem se tam dostal na doporučení přes jednoho z těch vlastníků. Donutil jsem všechny vlastníky, aby se při tom prodeji spolu začali bavit. Realizovali jsme ten prodej během asi 4 měsíců a na závěr toho jsem zjistil, že ty vlastníci se spolu začali opět po 10 letech bavit, což bylo samozřejmě velmi fajn. Já jsem tuhle práci pro Dům Realit nikdy nebyl v uvozovkách jako práce. Já jsem dělal pod franchisantem, kterýho jsem měl jako srdečního kamaráda. Ta práce byla zábava, chodili jsme do práce, byli jsme dobře za to placení, ale museli jsme samozřejmě taky něco dělat. Práce pro realitní kancelář mi dává poměrně dost volného času, který si můžu přizpůsobit tak, jak já chci. Na druhou stranu vím, že já musím odevzdat té práci hodně času, který je zase vyvážený penězma, je to na standardně hodnocená práce. Výhodou si myslím pro každého je, že si může ten čas přizpůsobit, jak chce. Zároveň to může přizpůsobit klientům, jak jim se to hodí, takže je to výhodný pro obě dvě strany. Proč třeba zrovna já jsem úspěšný v této práci? Myslím si, že jsem hodně pracovitý. Říkají mi to jak v rodině, tak kolegové. Dokážu pracovat x hodin v kuse, dodržet schůzky, obvolávat pravidelně, být v kontaktu s lidmi, nezapomínat na ty schůzky, připomínat se a neustále to tlačit před sebou a držet ten standard. Je otázka, co se bere jako úspěch, jestli poměr financí na účtu nebo poměr prodaných zakázek. Finance jsou samozřejmě super, je to skvěle hodnocená práce, když se vám to povede, ale zatím vidíte to moře času, telefonu, e-mailu, naježděných kilometrů. Na druhou stranu vidíte prostě i lidský osudy, který vy dokážete prostě za ty léta spojit. Jako úspěch pak je i to, že se vám třeba někdo připomene na Vánoce, nebo přeje vám k svátku a zavolá jednou za čas. V realitě bych chtěl ještě dosáhnout to třeba jednou na makléře roku. Už jsem to obhájil 2x, je možná, že se to povede do třetice všeho dobrýho. Realizoval jsem téměř 400 bytů, takže to už je určitý úspěch a chtěl bych se v té laťce držet podál. Já si myslím, že i pro začátečníka, i pro někoho, kdo už má zkušenosti v realitách, má opravdu smysl pracovat pro Dům Realit, protože ten systém je propracovaný, funguje to mně, ty výsledky tam jsou. Je tady tým lidí, který prostě dává maximální podporu a když ta podpora je, tak se výsledky vždycky dostaví.